Ahoj, jsem Veronika, profesionální vizážistka a dneska bych vám chtěla ukázat, na co používáme bronzer. A teď na konci léta jsme všichni tak hezky opálení a přirozeně ta pleť je taková víc do tepla a víc si připadáme sexy, je to prostě víc takový šťavnatý, vypadáme zdravějc. A k tomuhle efektu vlastně nám slouží i bronzer, aby jsme si udělali na pleti takový vlastně trošku umělý opálení. Ale můžeme úplně stejně podpořit už to opálení, který prostě na té pleti máme. Bronzer se dává tam, všude, kde dopadá slunce. To znamená na čelo nahoru, protože tam se vždycky opálíme. Pak na tváře nahoru, vlastně tady na ty lícní kosti. My se opálujeme dost často i tady nahoře, že vlastně bronzer můžeš použít i jako stíny. A nakonec i trošku na sanici bradu a na špičku nosu, protože na nose ten se nám taky často hodně opálí. Bronzer ti dodá opálení, takovou zdravou barvu, zdravý vzhled a takový prostě šmrnc do pleti.